Že jsem zjistil, že odbory OKD vyhlásily stávkovou pohotovost v souvislosti s tím, jak se vyvíjí vyjednávání o kolektivní smlouvě mezi horníky a představiteli OKD. A dovolte mi, abych já tady vyjádřil jednoznačně podporu tady tomu nesouhlasu horníků, protože důvod to je stávkové pohotovosti je to, že zprostředkovatel v tom návrhu, zprostředkovatel, který měl vyjednat nějaký kompromis mezi vlastníky a managementem OKD na jedné straně a odbory horníky na druhé, tak vlastně nerespektoval v tom návrhu nebo nevzal v potaz stanoviska hornických odborů. A samozřejmě, že to, co je tady v jádru, jsou ty požadavky, které se týkají například 20% snížení mzdy a podobně. No a mi prostě připadá, že ta věc je jednoznačná proto, protože jsem dobře obeznámen s tím, jak vypadají v současné době mzdy v dolech. A když si představíte, že v té nejnižší třídě je to 14 000 čistého pro třetí třídu kvalifikační, v té nejvyšší sedmé je to 24 000 čistého, to znamená, ty vyšší mzdy dosahují pouze za otřesy a za mimořádné směny navíc na 30 000. Takže ty příjmy jsou v podstatě na úrovni, kterou když vezmete v úvahu, co to je za práci, ve které si skutečně ti lidé ničí zdraví, ve které, jak Polsko spočítalo, protože náš Petr Nečas to odmítl vlastně se zabývat tím průměrným věkem horníků, tak v Polsku vidíme, že to je 58 let, kterého se v průměru dožívají horníci, takže oni si prokazatelně likvidují zdraví, ta práce je ve strašných podmínkách, 30 stupních vlhkosti. A když si uvážíte, že tato mzda, která už dnes je, není vysoká, dle mého, tak požadovat 20% snížení je opravdu nehorázné. Já si myslím, zvlášť v souvislosti s tím, když si uvědomíme, že vlastníci v minulých letech ještě, věřejme loni, vydělali zisku 6 miliard a takhle vydělával, jak se uvádí ve veřejných zdrojích, pan Bakala 38 miliard za poslední roky. A nyní, když je třeba pomoci vyřešit obtížné období, tak to mají takto zaplatit horníci. Prostě za ty o 20% nižší mzdy se do těch dolů nedá podle mě fárat, protože je to proti elementárnímu selskému rozumu. Že proto si myslím, že je to znepokojivé, že ta jednání v tomto se dostala do mrtvého bodu díky neústupnosti vlastníka a ukazuje se, že současná vláda samozřejmě prozatímní nebo v demisi nemá mandát na to, aby tady sehrála významnou roli a je třeba, aby po volbách byla vláda, která bude mít skutečně jasnou pozici, která bude mít pevný mandát a která bude vlastníkovi jasným a silným partnerem, protože tu situaci není možné nechat takto dále eskalovat a riskovat eventuální další nějaké výbuchy na Ostravsku. V tom je ta situace příliš nebezpečná. A já mohu říci, že pokud sociální demokracie uspěje a bude součástí té vlády, tak to bude první věc, kterou se budeme zabývat. Situací v těchto regionech postižených strukturálními změnami, vysokou nezaměstnaností, jako je region Moravskoslezský a region Severočeský, to bude rozhodně první téma. Tady je třeba mít vládu, která skutečně bude jednat a která dá najevo, že nenechá tu situaci jen tak vybuchnout. Takže tolik, co mohu říct dnes a doufám, že bude v krátkém čase možnost se téhle věci věnovat zásadně a tu situaci tam nějakým způsobem posunout skutečně dopředu.